Tak já vám přeju krásnou sobotu. Dneska je kolikátýho? 12. Myslím, že 12. února dokonce. A dneska je tam teda nádherně, tady na mě svítí žalusky. A my teďka míříme směr Teplice do Decathlonu, protože tam chceme kouknout na nějaké věci ještě kvůli Idovče. Protože nám chybí nějaké věcičky, takže se chci podívat. Ale chci si kouknout i na nějaký pořádný běžecký boty, jestli nebudou mít, takže uvidíme. No a tohle bude nový vlog, takže snad se vám zase bude líbit. Jo, teda já jsem byla včera na nechtech a nahodili jsme dovolenkový třpitivý mód. Mám takhle různě udělaný třpitky. Strašně se mi to líbí. Je to úplně veselý a k móži jako dělaný, tak mám z nich velkou radost. Vysoký váze. Nakonec se mi takhle sestříhla do té menší a aby to byl taky ten jakože kopeček. Ještě by bylo hezčí, kdyby to bylo hustší, ale i tak jsou krásné růžičky. No. Tak my jsme zpátky z Teplic. Nakonec jsme nebyli jenom v Decathlonu, ale tak ještě různě po Olympii. No a chtěla jsem vám ukázat, co jsme pořizovali, protože jsem musela i do DM, abych koupila nějaké věci, když tady pak týdnu nebudem, nebo ten další týden vlastně. A tak a mám z Decathlonu taky velkou radost, protože tam pořídili věci, co potřebujeme na dovču. A já jsem si koupila běžecký boty, takže jsem nadšená. Tak, nejdřív to vezmu od DM, já tam beru tyhle ty podložky. Jsou to teda samozřejmě pro mimina. Ale je to kvůli Glorče, protože Glorče vlastně na to čůrá, jsou to tyhle ty plíny podložkový, takže abych tady měla pro ní zásobu, případně vezmeme kopičce. Takže to jsou tyhle ty, stojí asi 69 korun, 10 kusů jsou super. Pak se mi strašně líbily tady tyhle ty barevné kapesníčky. Dneska je krásně, tak jsem to potřebovala. Tak, potom jsem brala tady tyhle ty granulky pro kočky, ty vždycky kupuju, takže tady mám 3 balení. No, potom jim beru tyhle ty konzervy Dine Bestes. Stojí asi 11,90, tohle je ta stejná značka vlastně z DMK. Jsou podle mě úplně nejlepší, není to špatná cena. Já kupuju vždycky celý tohleto balení rovnou, protože mě to nebaví barát. Půl kousíčka, 39,12 tam je, plus tady tu navíc, aby mi to nerozdělávali a u pokladny. A jsou hodně masový, úplně tak jako nesmrdějí divně takovým tím konzervovým hnusem, jako některé ty konzervy dokážou, co jsem třeba dřív kupovala. A tyhle ty se mi osvědčily prostě úplně nejlíp, mají různý typy, já to vždycky vedu podle barvy, mně se nejvíc podle mě chutnají máje a spol tyhle ty žlutý, růžový a červený, ty fiolový úplně ne. A ty mě ani moc nějak vždycky nevoněly, takže já jsem brala tentokrát celý pak žlutých, abych tady měla pro ní do zásoby. A pak jsem tam ještě brala tady ten vlhčený toaletní papír, ale líbí se mi na tomto, že to je v této krásný krabičce, že se to takhle otvírá a budete tam mít schovaný. Budete tam mít schovaný ten balíček s tím papírem. Tak, takhle se to krásně zavírá, takhle hezky to vypadá. Zmáčknete a je to.
No tak už má Glorášek dneska svátek, tak jsem mi tam pořizovala ještě zase tyhle věci, které kupuju vždycky. Špuntičky tady ty, potom má ráda i tyhle ty takový ty podlouhlý tyčky, pak různý tyhle ty vzory, mám to jako měsíček, ne, srdíčko, kostička, mráček, pak tyhle ty buřtíčky a i tyhle ty placatý ňaminky, takže tohle to jsem tam dneska taky brala, ať se po mně je. Tak, pak tak nějakou kosmetiku. Vzala jsem si tuhletu paradajsku, protože mám klasickou, tak i tuhletu voděodolnou do Egypta. Potom jsem neodolala tady těm ten barevným slimáčkům pod oči od Balej. Tyhle ty tyčinky Sportness jsou naprosto geniální, jsou strašně dobrý a jsou jakože snickerska a hrozně dobře chutnají. A pak mám hrozně ráda i tady tuhletu čistící flaštičku do myčky, dáte to tam, ono se to spotřebuje hned, hezky to vyčistí, nesmrdí pak ta myčka tak divně a je to super, takže takovýhle typíky z DM. No a teda teď ten Decathlon, já si tam vždycky beru tady tu lahev, já ji teda nosím do školy, ale vždycky po nějaký době já ji teda miju v myčce, čistím všecko, ale jsou skvělý, takže proto jsem brala dalšího na stejně asi 60 korun. A já mám hrozně ráda, když chodím po škole, tak si taky chytnu i za toto, když potřebuji rychle a jdu, takže já piju i v hodinách, protože prostě musím, bez toho nejsem. Tak, jelikož míříme do toho Egypta, tak určitě to chce boty do vody, takže jsme si tam vybrali, já mám takovýhle fosforový, nakonec jsem si brala tohleto 38, protože ty 37 mi přišly hodně fest. A Kája, ten má takovýhle krásný modrý. Radši je tam taky zkoušel, protože říká, radši je zkus, protože ten má teda svoji velikost 45. Kdyby náhodou, ale jsou parádně. Hele, jestli stály nějakých 119 korun, tady tyhle ty dovody boty. A já je sebou teda radši mám vždycky, protože nikdy nevíte, kolikrát se mi to osvědčilo je mít, protože třeba v Turecku to bylo úplně super, protože tam byl vstup přes kamínky. Nedokážu si představit, že bych přesto chodila bosá, takže to vůbec jako. Pak jsem i Kájo teda donutila trošku, ať si vezme ještě jedny plavky, protože nikdy nevíte. Radši do zásoby mít ještě jedny, než jenom jedny a něco s nima stát. Oni tam mají nějakou tu značku na Bají, hele nevím, takovýhle pěkný, prostě klasický černý. Pak ještě takovýhle pěkný funkční ručník, já mám v růžový barvě, tak tady máme ještě jednu tmavou. Pak takový tyhle ty zabalený tílečka funkční, to mám teda na cvíčo. K tomu úplně, úplně jednoduchý, hezký, strašně příjemný legíny, také do šediva. Pak jsme tam vzali i tady tu masku potápěcí, já si budu ještě půjčovat jednu od Ditky. Ať máme každý případně, ať se můžeme potápět, koukat se na rybičky. To je prostě výborná, to je skvělá věc. No a pak jsem si pořídila ty běžecké boty a jsou teda úplně úžasný. Oni jsou takový unikorní. Mně se strašně líbí na první pohled. Prostě proti těm ostatním, co byly taky ty klasika černo, bílo, červeno, modro, blablabla, bla, bla, tak tyhle prostě za mě nemají chybu. Ale hlavně, vidíte to, jak oni se lesknou, to je prostě boží. Ale hlavně další věc, jsou neskutečně pohodlný, jsou měkký. Takže za mě je na běžení na tom pásu úplně super. Protože se mi potvrdilo, že prostě jakmile máte blbý boty, tak vás prostě bolej nohy a berou vás různě svaly a tak. Takže já tam mám ty jedny, ale prostě jsem chtěla ještě nějaký pořádný běžecký. A tyhle ty jsou určený právě, že když třeba třikrát týdně prej trénujete plus na běžecký pás, že jsou odměkčený a tak. Takže za mě šupa stály teda 1300. Ale za mě to docela byla dobrá cena, já jsem čekala nějakou horší dardu za takové boty, takže já jsem nadšená. Těším se, až je zkouším, protože jsou úplně úžo. Takže toť náš nákup, teda Decathlon. Tak, říkala jsem si, že bych vám vlastně v rámci i vlogu mohla udělat rovnou i Jumový haul, protože mi před nějakým dnem dorazil zase velký balík z Jumu, který měl v sobě ty jednotlivý balíčky, což je úplně super, vždycky to mám úplně nejradši, když to chodí takhle najednou. A co tam teda v něm bylo, tak jdeme na to. První, co teda vám rozhodně chci ukázat, jsou tyhle ty organizéry, protože vy jste o mě mohli vidět, já se tady odskočím, vlastně tady tenhle ten jeden, s těma len těma přihrádkama, já ho možná i takhle vyndám, abyste je viděli všechny. Takže já už mám vlastně tyhle ty tři typy. Já jsem o nich už mluvila v předchozích vlozích, nebo v nějakém tom vlogu určitě, že mám tenhle ten a na cestě další dva. No takže tady tenhle ten už jste mohli u mě vidět, kde mám ty jednotlivý náušnice. No a dorazily tyhle ty. Tenhle ten si myslím, že je super na nějaký náramky nebo
případně taky na náušnice ještě uvidím. A tohle to je vlastně taky takový ten prstínkový systém. Ale samozřejmě náušnice do toho jdou vložit taky. A mě dorazily v rámci vlastně toho i dvoje tyhle náušnice, který se mě neskutečně líbily a mám z nich velkou radost. Takže organizéry jsou za mě naprosto jako super, krásně udělaný. Je to takovej ten semišovej materiál, který prostě když někam uložíte, tak ideálka. Samozřejmě on, když se na to práší, tak to není úplně nejlepší matroš. Dobrý je to pak brát normálně klasickým odchlupovacím válečkem, protože ničím jiným případně z toho vlastně ten prach nebo nějakou nečistotu nesundáte, než právě tím válečkem, to rozhodně doporučuju. No a teď ty náušnice. Já jsem si teda brala tyhle ty dvoje, jsou fakt jako takový hodně třpitivý, s tím, že co se kvality týče a provedení, tak jsou naprosto nádherný, nechybí tam žádný kamínek. Tyhle ty mě naprosto okouzely, jsou fakt krásný. Nejsou ani nějak extrémně velký a pokud nejste na nějaký mega velký náušnice, ale zároveň byste rádi něco takového štrasového, tak si myslím, že tohle je naprosto jako geniální typ náušnice a jsou fakt nádherný. A já si myslím, že normálně i na klasický já je budu nosit i běžně, protože jsou fakt úžasný. Takže s tím mám obrovskou radost. Je to krásný tvar, krásně udělaný od těch větších lístečků až po ty menší. Takže za mě úplně bomba. Pak tady mám tyhle ty vysací. Oni jsou takový vlastně jako křídlo. Vypadají vlastně jak křídlo andělský, dejme tomu. A jsou taky krásný, vysací. Ty jsou teda víc jako mohutný. Jsou ale lehonký na uchu a ty už jsou třeba fakt někam jako na nějakou příležitost spíš než na běžný nošení. Nemyslím si, že by byly jako vhodný na běžný nošení. To už by bylo asi moc. Ale do nějakého divadla, na nějakou večeři. Krásný. Takže z těch mám obrovskou radost a neodolala jsem, ano, prostě mám je. A třeba tady mám i štrasový z Jumu takovýhle, což je ten podobný typ, prostě tyhle ty stříbrné kamínky. Ona je prostě nevýhoda toho jediná, což mě na tom samozřejmě vadí a vždycky si říkám, ne a nebudu si je kupovat a stejně si je koupím. Je to, že vám to začne prostě, mě to začne černat, jo, nebo myslím si obecně, že ta bižuterie prostě začne černat, že to nemá dlouhou životnost, ale zase, když je nenosíte úplně furt, tak tam nedochází k tomu, že ten pot a celkově, že způsobuje tu jako erozi toho kovu, že to začne zelenat, černat, ale prostě občas to jde, takže, no vlastně tyhle ty mám taky z Jumu, takže já je prostě zbožňuju a fakt mám z těch náušnic obrovskou radost, takže jsem vám chtěla ukázat takhle i v těch organizérech. Další věc, co tady mám, tak jsou čelenky. Z jedné jsem nadšená teda víc než tý druhý. Jsem nadšená z týhle červený a ta je fakt krásná, má v sobě takhle kamínky a perličky, takovej ten uzlík nahoře, je i jako příjemná do těch vlasů, takže za mě velká spokojenost. Já už z Jumu mám jednu tu hodně zdobenou čelenku a je super, takže jsem neodolala i tý červený, říkala jsem si, že vlastně do těch černých vlasů bude vypadat jako moc hezky a musím říct, že jo, takže s tím mám velkou radost a je hezká. No a pak jsem si tam brala tudle. Ta na obrázku vypadala fakt jako pěkně zajímavě s tím, že vlastně jsou to takovýhle jako čtyři části, které jsou uprostřed spojený. Vidíte, že tam je taky jako special úzel. Ale já myslela, že to bude jako pevný, jenomže vidíte to, oni jsou jako volný, ty jednotlivý tyčky. A nedržej úplně jako tak, jak bych si představovala. Nevím prostě, jak to úplně udělat. Ono to v těch vlasech jako nevypadá úplně blbě, ale já bych byla jako spokojenější, kdyby to prostě bylo napevno. Kdyby se to jako nehejbalo, což z toho obrázku prostě jako nepoznáte samozřejmě, jo. Ale jako jinak ten způsob je zajímavý, vypadá pěkně, ale říkám, mě by vyhovovalo víc, kdyby prostě to bylo jako pevný a ne takhle pohyblivý, jo, takže to je jediný, co bych tomu jako vytkla. Jinak je jako taky pěkně udělaná, zase zajímavý způsob, zase úplně něco jiného, než je ta původní, ale jediný mínus, co já v tom vidím, je to, že prostě ty tyčky nemají jako stálej tvar, že by byly nějak udělaný napevno, aby se prostě nehejbaly, protože vidíte, to moc tak jako spojuje různě. V těch vlasech to třeba asi jako bude držet, protože to tam budete mít prostě daný a ono se to asi jako nehne, ale rozumíte mi, že prostě mě to jako mrzí, že to je takový jako blbě. No, tak to je jediný, ale jinak jako
styl není špatný, jenom říkám, to provedení by mohlo být jiný. Ale jako ono je jinak dobrý, to provedení, ale prostě mě vadí, že to není napevno. No, toť jediný můj takový osobní problém. Takže tady mám prostě tyhle ty dvě členky a ta červená teda u mě osobně vede víc, to je taková jako hezčí, pěknější, no. Tak věc, která se mi tam líbila, byla tato lahev. Ona to vypadá vlastně jako tvarově jako lahev od mlíka. Je teda plastová, normálně klasicky s dobrým uzávěrem, vypadá teda takhle. A já jsem ji vzala z toho důvodu, protože my máme v lednici takový dvě skleněné lahve, který máme nechaný jako s vodou, má z vodovodu, který se nalejváme, když chceme prostě vodu studenou nebo s džusem, když si to mícháme. Prostě tam máme tu vodu furt, jakože ji nemáme přímo hned z kohoutku, ale máme ji vychlazenou z lednice a mně by se právě líbilo mít tady tuhletu lahev jako další, jako třetí, právě na tu vodu, ona je dost velká, takže toho množství se tam vejde dost a myslím se na tu vodu jenom úplně ideální a vypadá to fakt pěkně, je to pěkný jako tvrdý plast, všecko dobrý, i to víčko se zavírá jako bytelně, že to není žádný taky jako, že by to vytejkalo, protejkalo a je opravdu pěkně provedená, takže z ní mám radost, je to samozřejmě taková jako taková blbinka, ale i blbinky potěší, ale jako myslím si, že do té lednice bude dobrá. Pak věc, kterou jsem tam narazila vlastně náhodou, ale mám z toho radost, protože jsem něco podobného viděla na jednom videu o jedné slečny, ohledně jako financí a spoření a tak a prostě, že když máte jako penízky v ruce, nejenom na účtě, tak a nechcete je mít někde dávaný bůh ví kde, tak existují na to takovýhle jako bloky, který vypadá jako klasický notýsek, ale oni uvnitř mají tady tyhle ty jako uzavíratelný, jak to říct, přihrádky, dejme tomu, mám tomu říkat přihrádky. Takže dorazilo mi tohleto pouzdro, zase měli různý typy, mě slíbilo tady tohleto taky unikorní, kde jsou, je jich tam dost, teda vidíte to úplně jako super. Tady tyhle ty uzavíratelný jako části, kam si můžete vlastně svým způsobem dávat cokoliv. Můžete si tam dát nějaký důležitý doklady, někdo třeba by si tam mohl dávat účtenky, pokud si schováváte, co třeba utratíte za měsíc, nějaký účtenky a máte to různě po nějakých krabicích, tak byste si to vlastně mohli ukládat do toho, do těch jednotlivých měsíců, možná tam vyjde i vlastně na celý rok. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak 10, no, tak to nevadí. No, ale tak prostě na nějakých 10 měsíců byste to tam mohli mít a ukládat si to tam jednotlivě. Já jsem právě zažila ten kráslečnu na nějakém TikTokovém videu, která si takhle jako dělila svoje finance do podobného organizéru. A mně se to jako líbilo. Líbil se mi ten systém, takže jsem měla rado, když jsem na to vlastně na tom Joomu narazila, že máte takovýhle jako notes, do kterého si můžete organizačně vlastně vkládat úplně cokoliv a je teda moc pěkně udělaný, i ty přihrádky, všecko byly dokonce jako zalisovaný ty očka, takže jste to tam museli jako prodělat, všecko šlo ale úplně v pohodě, hezky, takže mám takovýhle vlastně jako organizační notes na cokoliv, na důležitý nějaký papírky, doklady, účtenky, peníze, prostě na co si usmyslíte. Pak věc, kterou jsem tam brala, je teda pro Glorču, ale je teda fakt, že ať jsem brala Esko, tady vidíte, že je Esko, je to teda samozřejmě v oboječek, tak je jí jako docela velký, takže se to musí tak jako utáhnout. Nedá se nic dělat, bohužel jako co na to říct, některýmu pejskovi by to bylo, naše Glorče je hold malý pejsek, ale o co jde, on je to vlastně jako v oboječek hlavně do tmy. Protože občas jsme Glo brali ven, nebo hlavně Kája, teda když byla už tma. A já se přiznám, já jsem starý posera a bojím se prostě, aby někam nezaběhla, nebo aby jí nenapadlo třeba prolíst nahoře plotem, nebo aby jí tam prostě někdo nečapnul, víte co, schýza. No, ale prostě jsem si říkala, že kdybychom jí takhle fakt jako chtěli vzít ještě pozdě večer ven a kdy už bude tma, tak by člověk aspoň viděl. Hele, je to super, fakt jako tady je přepínáček, že buď jí to může blikat, nebo jenom takhle hezky svítit, aby jí to neděsilo. Svítí to teda vydatně. Já vám, když tak zkusím zasnout to světlo, kterým se tady ještě přisvěcuju. Vydržte chviličku. Jinak to mám taky z Joomu, to je úplně geniální.
No a ono to fakt jako svítí dost. Svítí to hodně. Bliká to. Takže za mě úplně jako super. Takže pokud byste něco takového potřebovali, tak zase na Joomu to mají. Tak, já si to tady zase zapnu. Tak. No, to je prostě geniální tohleto světlo, ten ring light. Taky z Joomu, prostě miluju ho. Přenosný, hnedka, když potřebuji něco rychle natočit, ideálka. No, takže takovýhle prostě obojček, který vidíte, můžete přidělat i normálně klasickým. Vodítko, dá se to tady nastavovat, pěkná ta přeska, všecko, takže určitě super, jenom akorát já mám prostě pidi psa. No a pak jsem si tam udělala radost touhletou kabeličkou, která se mi teda strašně líbí. Má to krásnou červenou barvu. Takový tohle ty cvoky jako zdobení. To má i vlastně po celém tady tom obvodu té kabelky. Zapínání je úplně easy. Ťupnete, otevřete. Musím říct, že na to, jak je maličká docela, tak má pěkný ten prostor uvnitř. Jakože mi přijde, že tam toho vejde docela fakt dost. Bez problémů. S malou peněženkou, kapesníčky, telefon, klíče, úplně ideálně. Má to i takovejhle pěkný řetízkovej popruh, kdy zase tady to, co máte vlastně na rameni, aby vás netlačil ten řetěz, tak je udělaný, že tam máte zase tu stejnou látku, jako je ta kabelka, nebo ta koženka. A jako mě se teda moc líbí. Je fakt moc hezky dělaná, žádný jako problém, drží pěkně tvar. A je to zase taky ozvláštění outfitu, hele, třeba taky jako křivák černý, červený tričko, černý kalhoty, k tomu takováhle kabelička a můžete vyrazit. Moc se mi líbí, je fakt hezky provedená, takže mám z ní velkou radost. Mně už se líbá i na té fotce, doufala jsem podle recenzí, že opravdu dorazí pěkná, jako tam psali i ostatní. A dorazila pěkná, takže opravdu mně se teda moc, moc líbí. I to prošívání, všecko, jak je dělaná. To zapínání funguje taky úplně dobře. Zase jenom takhle cvaknete a je zavříno. Takže za mě pecka. Fakt mám z ní velkou radost. Krásná takováhle kabelka. No, pak teda mi tam dorazil ještě overall, který vypadá moc hezky. Já vám ho sem, když tak dám jako fotku, že ho mám na sobě. Ale ten materiál je příšerný. Fakt je to takovej ten jako potivej materiál. Je to obrovská škoda. Takže mě to mrzí, ale to je nepoužitelný, protože to je prostě na těle, znáte to taky, že to je fakt jako nepříjemný a nechcete to mít na sobě. Tak bohužel to je ten overall, prostě přitom je tak krásný, černý klasika s bílým puntíkem, sedí i pěkně, ale nemůžu ho mít, protože prostě fakt to se nedá, takže bohužel to mě mrzí, ale jako jinak, co dorazilo tady tyhle ty kousky, tak jsem úplně jako spokojená, nadšená. Hlavně z těch organizérů, to já si hnedka půjdu asi udělat i ty náušnice, co mám tady v tom šuplíku, protože z těch mám obrovskou radost. Takže toť Joom, ještě tam čekám na nějaký hrníčky a tak, a teď jsem si taky něco objednávala, ale hodně papírenskýho, tak se máte na co těšit. No tak jsem si sem přendala tyhle ty moje všemožní krabičky, ve kterých to mám a jdu to předat všecko, předělat, už vidím, jak to bude krásný, jdu na... No, tak už jsem si to tady všechno zorganizovala a to víte, že mi ještě jako schází prostě. Je to málo organizérů, to si budeme nalhávat. Takže jsem tady takhle vměstnala tyhle ty takový ty delší nebo blbě, jako který se blbě vejdou někam. Jinak teda tyhle ty vlastně plus tyhle perly dlouhý, to je všechno Joom. Tohle je myslím ještě, že z AliExpressu možná. Nebo taky Joom? Teď nevím. No jedno z toho, tyhle už mám strašně dlouho. To je snad ještě z nějakého Lahale nebo z něčeho. Tyhle ty miluju, ty jsou nádherný a jsou těžký jako kráva, ale jsou za AMK. Ale nevzdám se jich, protože jsou prostě nádherný. No. Tak, tady ty jsou taky AliExpress. AliExpress. Ale držej a jsou úplně boží a ty prostě se mnou lítaj k moži. Tyhle jsou Joomový, tyhle ty mám teďka, myslím, že z C-ček nebo od někaď a jsou hrozně zajímavý. No, tyhle ty mám od Káji, tyhle ty mám taky jako mix od Sašíka, tyhle ty myslím z nějakýho, nevím, už ani odkáď. Tyhle ty mám od Randrejky z Instagramu,
No, pak tyhle ty taky mám ráda na dovči, tyhle ty jakože perličkový, nebo s těma vlastně jako říčníma perlama. Ty jsou krásný. Tyhle ty mám z C-ček, ty jsou nádherný. A tyhle ty druhý, ty jsou ze Steel Me Prague od značky. A jsou skvělý, nečernaj a mají říční perlu. Pepko, tyhle ty mám z Nanunana, to jsou ty vánoční vlastně mašličky. Tyhle už mám taky strašně dlouho, tady ty mám vytisknutý od Soničky na 3D tiskárně. Budhové, pecka. Miluju. No, pak tady ty zase mám od Andrejky z Instagramu, tyhle taky, ty jsou AliExpress. Tyhle už mám strašně dlouho z nějakého toho I Am Jewelry, AliExpress, nějaký nevím co, HM-ko, perličky, tady zase Ju, mám tady draky, mám tady hady, no, tady tyhle ty vánoční, takže mám jich spoustu. Plus tady mám takový ještě moje milovaný, co mám strašně ráda a co jako nečernají. Takže ty mám takhle mimo. No, takže toť má zásobička, ale ty organizéry jsou prostě super. A tady ten mi teda přijde úplně jako parádní, že to tam hezky drží, tohle je hezky rozdělený, takže já prostě budu možná ještě muset si pořídit jeden, ale jsou suprový, takže pokud něco takového scháníte, jděte do nich. No, tak jsem to sem takhle uložila. Vidíte to? Krása, hezky to vyšlo. No, akorát mám problém, teď se mi tam nevejde ten zbytek, ta jedna krabička. Kam já ji dám? Pane bože. Málo místa prostě, ale tohle se mi líbí. Tohle se mi fakt líbí, že ty roušnice mám konečně takhle krásně zorganizovaný. Vím, kde je mám, mají své místo. Z toho mám velkou radost, no. Akorát prostě málo místa, no, co si budem. Jinak jsem si teda ještě dneska udělala radost v rezervet, protože za mě docela slevy. A zaujaly mě tam tyhle ty šaty. Strašně moc. Jsou z velice příjemného lehkého materiálu. Uvažuji, jestli si je nevezmu na dovču. Mají takový to žabičkový na konci. Původně stál litr, teď byly za 399. Byly tam jediný. Čekali na mě. A jsou krásný. Jako opravdu já musím říct, že se tady na těch různých jako pestrých barvách cítím dobře. Já jsem tam pak zkoušela ještě jedny. Takový jako elegantní, šedivý a vypadala jsem v tom strašně, fakt jako strašně, takže já to vůbec nemůžu mít, ale tohle je úplně super, prostě člověk je takový hned veselý, má nějakou barvu a je to krásný, takže z ní mám velkou radost a za tu cenu byl úplně super, takže dneska je něco uloveno takhle ve slevách a moc příjemný materiál, mám radost, tam opravdu to rezervet nemá vůbec špatný věci, říkám si, že bych tam měla vždycky jednou za čas se podívat, protože tam měli opravdu hezký kousky. I ty, co jako nebyly ve slevách. Že jsou fakt takhle i jako dlouhý. Já se tam ani nevejdu vám ukázat. No, takhle fakt jako dlouhý. Moc hezký, takže paráda.